Čusnus, vítám vás u další pateční půlnoční hry na Call of Duty Modern Warfare 3, spíš MW3 s Domino 10. Domino 10? To tam se buglo ta zkratka. Jo, na Serbazar, vítejte. Domino 1000 jsem chtěl říct a hrajeme Infected na oficiálních serverech. Jo a... Sly Ribčeku, nebo jak se nazýváš, já ti tak. Ale to si už říkat. Komentoval hodněkrát toho Sly Ribčeka. Nevím, a taky ho komentovat budu, protože hrajeme na oficiálních. A teď mě až budeš infikovaný. Dobře, jde to rychle. No, a já budu infikovaný. Tak. Já už jsem mluvičko dlouho nehrál, jsem já vám asi ty ne, nebo možná. Teďka jsou super slevy, zajděte na Steam, nebudete litovat. Asi umřeš. A já. Dobré, to křičím tady. Dobré, aspoň mám kill. A budu mít i smrt. Dobrý. Jenom niku asi umřu. Budeme... Za tebou! A, dobré, nevadí, aspoň mám dva killy, lepší než nic. Teď tě jdu zabít. Sorry, kam, nestihnul si toho, oni mě tebe zabili. A jak, jo, jsem lepší. Divné, 4 killy jsem to. Kouknu. Já nevím, jo, mám to vždycky kill. Dělám, ale jo, vždycky jsou zvuky dobré. Jinak to je tohle. Půlnoc, protože to pateční půlnoční. Je patek půlnoční. Pateční se ještě nemůžeme dohodnout, ale možná jsme si koupili Portal 2, jsme tak já jsem přemýšlel, ale jako velmi nevím, jestli bude chtít. Já nevím, možná, jo, uvidíme. Hej, jsou double XP, já jsem dostal 400 expu. Nevím to pak, uvidím po natačení. Jinak ty slevy jsou, určitě nakupujte, určitě nebudete litovat. Je to lepší, než se vám zdá. A jo, chci zabít. Kurva, já jsem ho mohl zabít. Já taky. Já jsem ho úplně bodnul, ale moc kurde, daleko. Já jsem tady lama. Jo! Ty vole. Dobré, ať do toho moc nekřičím. O, píšou hahaha, lol. Ale lama, lamsky si ho zabil. On se... on já ho zabil, nestřelil. Ty si, on mohl střílet, on ti asi nechal. Ale pořád jsem lepší. Nevadí. Jako jo, já jsem Domino 10. Tak, takový buk. Dostal jsem 90. Já už mám zelenou prestiž, možná jste to neviděli. A já mám žlutou a už nebudu dělat. Já nevím, já teďka jsem moc nehrál MW, takže jsem moc nelevlil. Já také ne. Já jsem měl teďka notebook ve zprávce, tak jsem moc nenatáčel. Jako jsem natáčel, dával jsem jako ty videa, které jsem předtím natočil, ještě ho nedal na YouTube. Ale ten, co si natočil, prostě... Sainthroof? Jo, Sainthroof, to bylo epické. No to, že jsi tam u toho byl asi tečel ze spočura. Ne. Jinak se koukněte na PC Gamers, tak určitě už tam začal točit Dominion. Dominik. To nutili mě. Jak ti mám říkat, Dominik nebo Dominion? Mě to je jedno, říkaj mi jak chceš. Říkaj mi 10. A ti budu říkat 98. To je lepší. Nevím. 10, bako. Já to střihnu, jo. Až to bude, ať to můžeme na 15 minut. No já už to mám. Dobré, zatím čus. 10, 9. 8. No, já už natačím, jo. Aha. Takové najednou takové počítání. Já jsem super... Budu infikovaný, tak se prvně zakempím, aby si měl jistotu, že nebudu infikovaný. Ale to je blbá jistota, protože já vím, že budu. A byl jsem já. Ha. A jak to, že je už někdo zombík, nechápu. Nic si někoho Epic. Zabije. Já jsem ho nezabil. Nezabil jsem nikoho. Přidejte si mě na Steam, byl bych rád. Ohoho. Tak, dva killy, dáme si res, vidíte, nikdo nekempí tam podle jeho radách. A zabili mě. Dobrý. Ty ještě žiješ, jo? Jo.
Ne, mě nožnu. Kaj jsou. Já jsem tady velká lama. A nevadí, jsem druhej. Asi kvůli bodu. Já nechám ani co mluvit a už já teďka vůbec nenatačím. Já také vůbec nemluvím a natačím. Už ani nevím co mluvit. A jsem poslední. Aha. Nejsi tam, kde minulé. Jo, jsem tam, kde minulé asi. Jo. Viděl jsem mapu. Jak jsi mě mohl najít? Já jsem viděl mapu. On napsal lol like boss meu. Já jsem nikoho nezabil. Like boss. Co, dáme jako ještě jednu? Co? Dáme ještě jednu. Jarku, ty failíš úplně zase poslední kill. Striker a... Můžeš to střihnout mi, to je jedno. Tak já to střihnu. V tom kamperském místě. Co? No já říkám, že jenom, že jsme tu. Hej, to už je ale rozehrané. Už to zapni. No to už je zapnuté. Jako natačení asi. No natačení je zapnuté. Co bych natačil? Sebe. Jelku nekempí tam. Nedělám vlogy. Ty tak nejsi Adam Číča. Ne. Já nejsem Adam Číča. Sorry, Adam Jícha. Ale to je... Nový level! Jo, podlou... ty nic neděláš. Tu mám můj IP! To asi hacker. Ale už je zemřel. Počkat, já taky umřu asi, dobré. Teď už tady oni. Zajdeme se pro naboje, doufám, jestli tam dojdu tou epickou rychlostí. A mě to nelaguje. Co laguje? Ale já tam dobré, nejdu. Nejdu tam, zakempím se tady u někoho. Nekempí u mě! Aha. Dobré, už tu přijdou. Já si hodím na hodně C4, třeba tam, jo? A jak tam půjdou, tak to odpalím. A proč jsme tu už jediní? Já nevím. Už všichni tu jdou. Pozor. Ty vole, mě to laguje, já jdu dál. Ty vole. Proč tady jsem? Tyjo, nůž. Nůž! Uf. Jsem Akimbonop. Sakra, dobré. Moc mi to nešlo. Aspoň už kurva, já jsem někoho zase nezabil. Kde mrtvý nám mrtvej? Nejsi ty, dobré. Ale já jsem zase nikoho nezabil. Dobré. Já už bych to vypl. Hej, Jarku, jsi tam ty jako... Ne, možná si to... Já bych to vypl, nevím kolik natačím, teď jsou také faily, nevím co mluvit, je to také nudné, nezáživné a divné. Jo. Tak to ukončme, jsme si zahrali dost. Pokud se vám video líbilo, tak už víte co, tak... Like, koment, odběr, subscribe hore, like dole. Ne, naopak. Jak říká Lukáško Records, tak subscribe dole, like hore a běž na YouTube. Tak čus.